Ahoj, tady jsou opět fífáci. Blíží se Vánoce, tak jsme se rozhodli, že si vyzdobíme smrk, co roste na naší zahradě. Nechtěli jsme žádný obyčejný světýlka, tak jsme si je naprogramovali sami. Takže si můžeme udělat efektů, kolik chceme. Naše světýlka používají LED diody. Normální LED dioda svítí jenom jednou barvou, což nám rozhodně nestačí. Naše LEDky používají systém RGB. To znamená, že si ze tří barev můžeme složit jakoukoliv barvu. A ty tři barvy jsou červená, zelená a modrá. Připravili jsme si program RGB na míchání barev. Tady můžeme přidat každou barvu zvlášť. Přidáme třeba červenou a LEDky se nám krásně rozsvítí červeně. Stejně tak můžeme přidat zelenou a modrou. A jak si namícháme ty ostatní barvy? Tím, že všechny tři barvy smícháme dohromady. Třeba smíchání modré a červené vznikne fialová. A jak získáme třeba žlutou? Ze zelené a červené. Do některých ledek nebo pásů se každá barva vede jiným drátem. Čím více proudu se tam pustí, tím více barva svítí. Ale to pak všechny svítí stejnou barvou. Na našem stromě je 350 ledek. Ale my chceme, aby každá z nich svítila jinou barvou. Ale tím pádem by to bylo 1050 drátků. To by nebyl strom, ale pavučina. Pomůže nám digitální komunikace. Našim LEDkám stačí tři drátky. Plus minus napájení. A třetím drátkem se řídí LEDky. A jak zakódujeme všechny barvy pro všechny LEDky do jednoho drátku? Kombinací červené, zelené a modré můžeme dostat jakoukoliv kombinaci barev. Můžeme si spustit program na duhu a vystřídají se nám všechny možné barvy. U normální žárovky umožňuje drátek dva stavy. Vypnuto a zapnuto. To je nejmenší jednotka informace, čili jeden bit. Pro každou barvu máme 8 bitů. 8 bitů to je jeden byte, ne? Takže na každou LEDku máme 3 byty. A kolik barev tedy dokážeme vytvořit? Na každou barevnou složku máme 8 bitů, to je 256 možností. Když to vynásobíme, tak je to skoro 17 milionů. Byty se do LEDek posílají za sebou a je to všechno jenom po jednom drátku. Je to, jako by jsme rychle cvakali vypínačem. To jo, ale musel by si cvaknout 800 000krát za vteřinu. V každém světýlku je kromě LEDky i čip. Ten si nechá vždycky 3 byty, které potřebuje, a zbytek pošle řetězem dál. Na řízení ovšem potřebujeme pořádně výkonný procesor. My jsme si vybrali Myrio. Na náš řetěz je potřeba 8400 bitů. Ty si tam posílají rychle za sebou. U každé LEDky si můžeme vybrat barvu a můžeme tak vytvořit velmi pěkné efekty. U některých efektů ale záleží, jak je řetěz na stromě namotaný. Chtělo by to znát, kde která LEDka na stromě visí. To tam jako polezeme s metrem. Na co metr? Dostali jsme od Ježíška tablet. Udělali jsme zvláštní efekt, který svítí jednou LEDkou po druhé. Z videa potom poznáme souřadnice každé LEDky. I tak je to dost práce.
A na co máme počítač? Správnému programu to netrvá ani 3 vteřiny. Stačí najít pozici nejjasnějšího bodu v každém obrázku videa. Takže teď už víme, kde která letka na stromě visí. Můžeme dělat teď na stromě nejen efekty, ale i různé obrazce. Každá letka má souřadnici X a Y. Souřadnice nám začínají vlevo nahoře. Celková šířka videa je 480 bodů. Pokud rozsvítíme všechny letky s X souřadnicí menší než 240, rozsvítí se nám levá půlka stromku. U pravé je to naopak. Hranici můžeme i posouvat. A nebo můžeme ke každé letce přiřadit barvu podle souřadnice Y. A dá se rozsvítit třeba kolečko? No, můžeme to zkusit. Nejdřív si vybereme střed. Jeho souřadnice označíme X1, Y1. Pak si vybereme jinou letku se souřadnicí X2, Y2. Jejich vzdálenost počítáme podle Pythagorovy věty. Označíme ji R. Pak musíme najít všechny letky, jejich vzdálenost od středu je menší nebo rovná R. A když je rozsvítíme, máme kolečko. S trochou fantazie se takhle dá získat i hypnotizující kulatá duha. To bychom mohli zkusit i nějaký obrázek nebo nápis. Co ty na to? Tak schválně, jestli poznáš tenhle. To je česká vlajka. Aby toho nebylo málo, stromeček nám posílá na mobil informace, jaký běží efekt a kolik energie spotřebovává. Veselé Vánoce a šťastný nový rok vám přeji FIFÁCI!